Zdravím tady Trot, vítám vás po čtvrté u kampaně za chaos. Dneska to bude takové pohodové, takže pohodlně se usaďte, vemte si něco k pití. Já tady mám dneska energeťák, myslel jsem si, že si udělám čaj s rumem, jelikož jsem ještě pořád trochu nachlazený, ale zapomněl jsem koupit čaj, takže musím si nechat zajít chuť. Každopádně, dneska se vrhneme na pár posledních severních měst. Chtěl bych ještě vyplenit pár tady severních táborů plus... Oni si to zpátky obsadili? Aha ne, dobrý. Plus vytvořit ještě jedny tady vazaly, nebo co to je? Kruci. Aha, vy nejste moji vazalové do... Krucinál. Na to jsem úplně zapomněl. No dobrá, to znamená, my počkáme, až odtáhneme a až půjdeme zpátky, tak z vás uděláme vazaly. Kruci, to jsem přehlíd. No jo. Oh, musím se víc soustředit na hru, protože... Pak zapomínám na důležité věci. Jo, zničili nám další vazaly. I když jsou vazalové na nic, tak přece jenom bych nějaké chtěl. A už vím, co jsem chtěl udělat tady s tímhle agentem. Chtěl jsem vzít a chtěl jsem ho poslat na průzkum tady k trpaslíkům, jelikož v dlouhé kampani máme za úkol zničit trpaslíky, takže bylo by dobré vědět, jak to tam vypadá. Fajn, tady se naštěstí dostaneme brzo. Takže tohle vyplníme. Devět tisíc. Srovnáme to se zemí. Hůl pro půjčení, to je dobré. Rychlost výzkumu. To můžeme, myslím, ještě dát tady našemu... Jo, super. Takže výzkum se nám trošku zrychlí. Hele, máme 17. level, za chvilku budeme moct dělat úkoly i na Sherianovo oko. To je super. Fajn, máme poslední talent ve smrticím útoku. Na 18. levelu můžeme začít dávat body do vyvoleného bohu. A potom si dojedeme celý zbytek v útočné větvi. Nicméně, musíme zmasakrovat tady ty šašky a udělat z nich vazaly, protože nějací spojenci mě fakt nezajímají. S Vargama, Vargové tam mají jenom jedno město, tak by si mohli dát pohov, planit si trpaslíky a nás si nevšímat. Ale... Kruci, ti vazalové mě mzí. Na to jsem úplně zapomněl. No nic. To zvládnem. Tábořit nepotřebuju a když se dostanu na území spojence, tak se mi ty jednotky budou léčit taky. Pomalu, ale budou. Tady máme 10. level, potřebujeme 19. na Mantichoru. Takže zatím jedeme pořád zjízveného veterána. Super. Mě by zajímalo, kam se podělili tihle šašci, jestli se náhodou nevrátili zpátky. Říše měla, myslím, 4 města, jak jsem se díval. Už má jenom 3. Tu říši chci sejmout dřív, než se spojí s více lidskýma královstvíma, protože pak to zase bude nadlouho a... Pohni trochu, ale... Aspoň nám to tady proskoumáš. Já bych potřeboval, aby se dařilo upírům, potřeboval bych, aby se dařilo orkům. Protože, že jo, to jsou všechno nepřátelé lidí a tím pádem i moji spojenci. Kruci. Vyhlásit válku. Střískat je na jednu hromadu. Podmanit. Výborně. Já trošku jsem to celé zbrzdil, ale ne, jako nějaké vojsko jim zůstalo.
Takže tohle by mohlo vyjít. Každopádně aspoň čarodějí má další level. Ha, úhyb. Počkej, až ti dám. On má na nic schopnosti. K čemu je ten čaroděj dobrý? Vůbec k ničemu. Když si vzpomenu, jak krásné schopnosti má krvavý byk od bestií, krucit pro armádu, že zvedá útok půlce jednotek a tak dále. Tak je mi až do breku skoro. No nic, utáboříme se. Tím se zase trošku víc vyléčíme, tohle spojím. Fajn. Naverbuju nové psy. Potom jedny tady jízdní marodéry vyměním za za jízdu s kopím, to mám na úkol. Jo. Ha, oni mi dají za úkol 1500, když mám 70 tisíc. To je hruza, to je vysměch. No nic. Doufám ale, že teď si moji vazalové povedou trošku líp než předtím, jo. Tady udělám další vazaly, tohle je hlavní město. Tím pádem udělám z těch další vazaly a přeplavím se někde tady. Uvidím, jestli dokážu dát si mírovou smlouvu se Skyringem. S kým oni válčí? Furt jenom s náma. To je super. Tak fajn. Doufám, že se dokážete aspoň chvíli bránit, krucinou. Tady se šíří upírská nakaza. Stirland. Tak jo, teď nám budou všechny frakce vyhlašovat válku, na které narazíme. Možná kromě orků. Ale tak... No, koukej tady obsadit si nějaké města. Jsme na tom s armádou. Zraněný jenom čaroděj. Ten čaroděj, on dostává strašnou čočku. Kam já se až dostanu s tím rychlým pochodem? No, celkem daleko. Fajn. Otázka je, jestli já příště se dostanu do plání. No, uvidíme. Stejně nemůžu nic stavět. Ten rychlý pohyb je na houby. Hnusně to vypadá. Potřebuju obsadit pláně. Zlikvidovat. Tohle obsadit. Ještě sejmou tyhle z ty dvě města. Možná tři. A tím pádem... To bude asi akorát hadí molo. Tady dozadu už nejdu, na to kašlu. Potom zkusím uzavřít mír se Skylingem. Mně stačí, když... Moji vazalové upíří hrabata. Proč mi vyhlášujete válku, krucinál? Klidně. Vy než se ke mně dostanete, to budete muset přes 50 tady... provincií lidí, jako upíří hrabata. Válčete si s lidma, mě nechte být. Ale já nevím, můžeme upíry obětovat? To je jako zásadní otázka. Jo, tam se nedostanu, to znamená, se klidně můžu utábořit. Hele, armáda. Jo, a na tom sněhu je ale fakt houby vidět, jestli vy tam dojdete nebo ne. Ale ty detaily jsou super i na té mapě kampaně. Já bych to mohl hrát takhle jako RPGčko, ne? Nedostanu se vůbec nikde. Tohle je armáda jako blázen zase o ničem. No nic. Hele, měli jsme vždycky takovýhle tábor. No nic. Já můžu něco stavět, co já můžu stavět? Mám 6. Já toho můžu postavit. Ale já chci na ty koně. Tohle to chci taky. Ještě potřebuji tuhle budovu. Tuhle a uvidím, co mi... Nebo co budu muset postavit kvůli... No, jak to říct? Dalším úkolům. Ještě mám 2 úkoly. 50 i tak. Pohni se. No, upíří si tady, válčí se s Stirlandem, tyhle jdou po mně taky. Hele.
Poraz bitvy armádu, která přes celý svět. Vy jste se cvokli, ne? Hele, bohové. Chaosu, jako. Být váma. Kam zmizla ta armáda? A výborně, ale aspoň si obsadil už další město. No nic. Každopádně, ta armáda někam zmizla a já vůbec nevím kam. Tady z toho vyčtu taky velké houby. Oni budou mít přepadení. To znamená, jestli já se pohnu, tak mě možná přepadnou. Třeba jim to vyjde. A ne, tak zdrhaj. Jasně. Zlikvidovat. Vyplenit, ne, srovnat se zemí. Lektvar odolnosti, tohle chci. To si hned dám našemu tady Archánovi. Já bych ho chtěl dvakrát, ještě jednou tady pro šampiona. Protože... Ne, talisman. Tady. Protože, že jo, když budu mít šampiona, který bude na mantichoře, a mám 18. level, to je drsné. Vyvolený bohu. A měl bych dostat ten další úkol, ne? No, to asi až převrátím, tak. Fajn, tady táboří nějaké pošahané armády, to bychom klidně porazili na autorizál. Hej, já vím, že se těšíte na nějakou pěknou bitvu, ale... Mně se nechce bojovat pořád proti stejným tady jako shitům, jo? Tohle z toho je úplně armáda o ničem. To ani není armáda, to je chodící prostě obětina. To kdybychom rovnou naskladali na oltář a všechno to propíchli parátkem, tak máme slušný kebab z toho, ale bohově chaosu by nebyli moc potěšení. Protože oni jsou to pěkní jako prejvíti a oni chcou, abyste jim obětovali jako velké města, silné hrdiny a tak. Jako tady s tímhle s tím by nás poslali do háje, si myslím. No nic. Každopádně. Za chvilku jsme u trpaslíků. Trpaslíci pořád fungujou. Jo. Otázka je, jestli vyhrávají... To je super, to máme hnedka. Šerianovo oko. Pomývou zábavu? Ty jména některých lidí jsou suprové. Jo, tohle jsme splnili. Ak, nasaď hrdinu. Pohoří go... Proč musím, krucinál, vždycky jít tady na začátek? Pohoří Goromandy. No dobrá, no, takže čaroděj mám jenom jednoho, tím pádem ho musíme vyslat. Jo, vy jste si nemohli přečíst ten příběh, že jo? Teda, otázka, jestli jsou mezi váma takoví cvolci, kteří by to četli, že jo? Já bych si to třeba rád přečet, ale zase nechci zdržovat. A já se potom podívám na svoje vlastní video a přečtu si to z toho videa. Už jsem to vyřešil. Do příště budu vědět, o co jde. Beru si to jako domácí úkol. Fajn, kde jsou všichni ti šašci? Tady je jedna armáda, hele. Jelikož je tady posádka. A jelikož je tady armáda, možná bychom si mohli jí zabojovat, co? Ale vezmeme čaroděje a půjdeme tam bez čaroděje. Toho čaroděje já potřebuju dostat sem. A to pohoří začíná někde tady. Tak. Super, tam potom půjdeme obtěžovat trpaslíky. Je úplně vtipné, jak my jsme jakoby chaos zkáza civilizovaného světa. A pleníme tady sever, kde jsou taky uctívači chaosu, jako... Život je plný paradoxních situací. Každopádně, jdeme sem. Fakt to budem bojovat. No jo, jenomže žádná další bitva možná už nebude jen tak.
Oni tady mají čtyři jezdce, spoustu psů. To rozkrájíme jako strašným způsobem. Jako fakt hrozným. Tak jo, no, tak to jdem bojovat. Když tak, vy můžete napsat do komentářů, jestli chcete, aby v každém dílu byla aspoň jedna bitva. Tak a jestli chcete jako soupeřům, jo. Protože já bych to klidně dal na auto result, ale zase si říkám, že třeba jsou tu lidi. zkusit šestí, kteří na to koukají kvůli těm bitvám. A tím pádem, že jo, by se na to rádi podívali. Já nemůžu zaručit. vlastně nic, no. Ne, nemůžu, že jo. Je to rozestavím trošku jinak, protože oni nemají jízdu a na křídla oni dají ty svoje hloupé koně. To znamená, já tam potřebuji mít jednotky se štítem. Nemůžu zaručit, že bude příběhová mise, že jo. Tam bychom si zabojovali určitě a možná by to bylo zajímavější. Ta první příběhová mise za chaos byla super, možná nejlepší, co jsem hrál zatím. Jelikož... No, já hlavně ty psy nesmím pouštět proti jeho psům samostatně. Protože to zase bude velký průser. I to všechno pobijou. Hele, Archeone, nemáš už nějak hodně těch schopností? Jo, tohle je lektvar, jasně. Tohle je rychlost. Tohle je bonus na čelní útok a průrazné zranění. Tohle je schopnost zabíječe králu, zranění a takhle, a tak dále. A tohle to ti sníží cooldown schopnosti o 60 vteřin. Jo. Tak fajn. To se mi líbí. Tak. Tak jdeme dopředu. Kde je co? Oni to zase mají takhle hloupě rozmístěné. Ale trošku jako zrychlete, jo? Děkuji. Iris, to se potom zase nedá dívat na ten váš pochod. To je dilema. Hele, ty vypadáš jako Boba Fett. S tou helmou. Teda on je pravda, že neměl na helmě rohy, jo? Ale třeba se mu ulámali v té vesmírné lodi. Ta je přece jenom úzká. Já už jsem na tom, o tom párkrát přemýšlel. A chaos je hodně podobný na temnou stranu síly, jo? Protože bohové chaosu, že jo, taky získávají svoje následovníky díky vášním prostě vzteku a zuřivosti, touze po zabíjení, to je Khorn. Pak vášní chtíči, to je Slaanesh. Touze po vědění, to je ten pan Proměn. Nebudu říkat jeho jméno. Jo, takže ono... Je to jako docela podobné, si myslím. Tak, teď já zase vidím houby, tak si otočím. Tak jo. No, takhle vidím taky houby, protože jsme ze svahu. Je, není snadné být jako generál chaosu. Tady je spousta... Jo, a oni mi zrovna jdou po těch... Tak. Tady se to mlátí. Já bych potřeboval Archeona dostat... na toho jejich čaroděje, nebo co to tam je, krucinál. Takže bohužel, ten je tady teďko zasekaný. Tak, zkuste to tady zabít. Tady to zkuste zabít. Vy tady mám ještě nějaké psy. Ty
bychom mohli dostat někde sem. Fajn. Ty naběhni sem a ty... Pojď zabít toho čaroděje. Je to čaroděj, to bys měl sejmout jako snadno. Hrůza. Jedni přímý zdrhaj, to jsou asi ti, co pronásledovali ty koně. Tady jsme se ale prorvali skrz. Takže zahájíme obklíčovací manévr. Hele, ono jak je to takový tmavý, tak jako těžko člověk pozná, co je co. Kdybych ještě vypnul si rozhraní, jo, tak vidím úplně houby. Ale to normálně můžete ovládat, akorát jako nevidíte, co jste zabrali zrovna. Což by mohl být tak jako pěkný hardcore mod. Naštěstí vidíte ty značky, no nic, zase to zase zapnu. Takže fakt vidím houby. Tady je jako velká spousta. Kde je ten čaroděj? Super, tady jsme nějak dobojovali, co? Koukám. Jako ztráty mít budem, protože já nejsem schopný efektivně likvidovat tu jejich jízdu. A je mi to jedno, já si to dorekrutuju. Pokud mi nezemřou všechny jednotky, tak je to v pohodě. Tady se to celé láme. Tím pádem vás pošlu sem. Vás pošlu zabít toho čaroděje, respektive ty to zvládneš asi sám. Zapínej si všechny schopnosti. Vletíš tady. Si to tady budou pronásledovat. Co půjde. No, asi to netrefím. A jedno. Se to hromadně láme tady všechno. Přišel jsem asi o spoustu lehkých jednotek. Možná jsou marodéři mrtví, všichni, možná zdrhli, těžko říct. Psi. Tady to celé zdrhá. Kde se ještě bojuje? Tady je nějaká jednotka, kruci. Archeone, pojď zkusit sejmout. Ty máš jakou rychlost? 66, no tak ty je nedoženeš nikdy, ty jo. Pronásledovat. Ještě někde se tady bojuje? Tady se to srocuje, kruci, zpátky. Příště nesmím vypínat bitevní rozhraní, když bitva ještě není u konce. Prohlubuje to ztráty. Moment. Tak. Super, tady se to vrací. Jsou ještě ti šašci. Mohla by jim dojít munice, jo. Vyvolení rozsekají psy. V pohodě. Kde je Archaon? Ten to tady masakruje. Je jich fakt moc. Království zastřelce. I ti blbí lukostřelci. I ti blbí lukostřelci, co mají bestie, jsou super proti těm jízdním marodérům. Jediné, co vám zbývá, je jako doufat, že je zaženete do rohu mapy. A tam je potom sejmout. A nebo je nalakat, aby přiběhli k vám, jo, to taky funguje docela dobře.
Pyrrhovo vítězství, děkuji. Ale tak snad jsem nepřišel o jednotku, jo, o jedny psy. Probudíme kmen. Tak. Jedny psy jsem ztratil a to je všechno, protože jsem, že on neměl toho čaroděje. Jo. Vyhlásit válku. Vybojovat, super, podmanit. Je to vyřešený. Aha, tady další armáda Skylingu. Tak jo, vyvolený bohu, pohodí zdraví, to se mi hodí. Kolik už mám? 5400, super. A ty máš 11, to znamená, tak ti dáme zdraví a s čarodějem budeme postupovat. 90 000, a teď jsem to město nedal vyplnit, to mám všechno jen z těch bitev. To je super. Každopádně ještě třeba trochu podsuchat Skyling, já si myslím, že ty říše se jakoby stáhly, jo. Dáte nám mír, když jsme vás tak jako pobili? Hej, to je brutál, my je tady mastíme jako blázen, oni furt mají sílu 18. My máme sílu 20, furt silnější než my. Ale my jsme teď přišli, pravda, o dost jednotek. Každopádně nezemřelo nám nic podstatného a to je důležité. Jo, s tebou už musím příště jet. Karak Dromar, my se sloučili se Zhulbárem. Já bych jim mohl do Karak Dromaru jít udělat spouru. Tady jsou plus 7. Jdeme zjistit, jak to tady vypadá. No, s Barakvarem se spojili taky a tady to celkem jako asi masakrujou, to tak vypadá. No nic, tak tě zatím nasadíme sem. Útok na posadku, to je k ničemu. Nasadíme tě a budeme jim trošku snižovat veřejný pořádek, kdy potřebujeme najít čerstvou jejich provincií, aby se tam zbouřili. Ale vypadá to, že s orkama to nevypadá dobře. Hen, orci jsou třetí v síle a trpaslíci první v síle. Aha, 11 měst mají. Musíme orkům trošku pomoct. Nevím teda, co tam zmůže náš jeden agent. Ale mohli bychom trošku sabotovat armády a takovéhle věci, jo. Protože s takovou potom budeme masakrovat trpaslíky po celých horách a to není úplně jako představa, která by mě lákala. Plahočit se tam do kopců a snažit se zlikvidovat. A jo, můžeme vás podporovat, proč ne? Kruci, tady je Kislev, co tady dělá do háje? Kruci, co tady dělá Kislev? Já vás nedoženu, to je mi jedno. Ale už mám 8 přebytků, to znamená potřebuji tabořit. Potřebuji sem. Oni mi zase sejmou moje spojence. Ale můžete mi někdo vysvětlit, co těhle pustinách dělá Kislev? On si nějak trošku hodně dovoluje, ne? No. S mojím plánem to nevypadá úplně ideálně. Jelikož nemám silné jednotky na severu, tady to vypadá s nima špatně. On se musel tady dostat odsaď. Já nemám čas se tam vracet. Už se tady plácám tát tahu. Mohli bych chvilku aspoň přežít, krucinál. Oni ti vazalové jsou odsouzeni v podstatě k smrti, že jo? Když tady jsou kyslevané. Hele, wow, ale vy už máte... No jo, protože jsem vás nevyplenil. I když vám tady sabotujou teď budovy.
Vy už máte aspoň troly. Jako... Tam se zase nedostanu. Aha, zase mi chybí kousek. Ale já můžu zase tábořit, to znamená potřebuji dojít sem. Můžeme tábořit a tohle, ježíš, já potřebuji další 3 body růstu. No to je super, ale... Jak jsem se dostal do plusu? Ty se počítáš jako rytíř chaosu? Jäger, krvavý řezník. Za ten chaos nemám nahráno, takže vím houby. V podstatě. Mě by zajímalo, jestli teď tady přežijou nebo nepřežijou. Jo. Tady na jihu máme... No super! Hele, orkové tady mají várk. To je skvělá věc. To tady vypadá? S tím vargem by se jim mohlo podařit něco málo zlikvidovat. Já vám fandím, já ti fandím, Grimgore. Máš 15. level, plnou armádu, sice jsou tam nějací goblini, ale tak... Nikdo nemůže chtít všechno, že jo? Jenom doufám, že tady moji spojenci vydrží nějakou chvíli ještě. Co kdybych jim poslal nějaké peníze? To by mohlo klapnout. Moment. To mě taky nenapadlo. Platby, nabídnout. Štědrý dár. Jo, já vám dám platby. Tady těm ne, protože tihle můžou jako umřít každou chvíli. Ale jestli přežijou příští tak, tak jim taky pošlu prachy. Mně jsou ty peníze skoro k ničemu teď, navíc já si dokud dobře vydělávat. Ale to, že je budu zásobovat, tak možná budou moct postavit lepší budovy. No jo, já jsem byl vždycky solista. Tady je ta armada Kislevu. Ty máš celkem dobrou posadku, jako. I když tě tam otravuje... Agent. Tak. 15 tisíc. Ale jo, vyplníme si to. Já bych tady mohl udělat další vazale, kdyby tihle nic padli. To mě nenapadlo, ale tady je armáda. Počkáme příští kole, jestli se stáhne do města nebo ne. Každopádně... Jo, nemůžu nic už. A nemůžu ani tábořit, protože jsem moc blízko. Škoda. Jak to vypadá tady s těma trpaslíkama? Konečně začneme zase lítat trochu po mapě. No super, hele. Můžu já proti ním provést akci? Nemůžu. Ale tohle se mi líbí, tohle se mi jako dost jako líbí. Můžeš ty provést akci útok na posádku. To se mně se nechce útočit na posádku. Kašlem na to, tady tohle to si orci vyřeší. A my se jdeme podívat na sever, na ty trpasličí města tady. Jestli bych nemohl jim tady něco zasabotovat. Zabíjet hrdiny a takovéhle věci, že jo. Trochu prostě těm orkům pomoct. Kamarádům zelené kůži. Oni totiž taky uctívají svým způsobem chaos. Gorka a Morka. Gork je nevím kdo a Morg je ten měsíc, co je údajně celý z chaotitu. Podle skavenů teda. Kruci, já čekám, až se tady objeví skavení jako blázen. Vyšly už dva větší DLCčka a skavení pořád nic. Jestli je nevydají, tak se fakt naštvu. Skavení si zaslouží být v téhle hře. Klidně, ať nejsou ve velké kampani, ať jim udělají nějakou menší mapu, že jo. Když vlastně skavení fungují na tom principu. Investoval jsi to doufám do nějakých budov. No, jedno. Jo.
No, ti tady celkem jako statečně asi umírají. Ti se tady statečně plení, vy máte troly. To těžko říct. Útok? Tisícovka, srovnat se zemí. Tak, kolik má Skyling měst? 3, myslím, nebo 4. 5 dokonce. Mírovou smlouvu mi nedaj. Vargové. A už jsme 8 v síle, to je jako povzbudivá zpráva. No, nicméně máme 20. level. Hele, my s takovou ten maximální level máme za chvíli, jo. A vůbec se nemusíme strachovat. Tady to je pořád nejisté. Vám bych mohl, možná furt mohl poslat nějaké peníze. 17 tisíc. Aha, ono to bude asi nějaké procenta vašich peněz. No, už jsem vám poslal 30 tisíc, to a musí stačit, krucinál. Abyste se trošku odpíchli od toho dna. Jako lepší by tady bylo, to nechci, rozdávač ran. Aha, síla zbraní. Jo. Lepší by bylo, kdybyste se od toho dna dokázali odpíchnout sami, ale tak. Super, příští kolo ale musím tábořit, protože můžu vylepšovat budovu na jízdu. A vypadá to, že jim postavím místo psů, abych ty psy nemusel verbovat znova. Za dva tahy máme i pekelný pochod. Jako není to úplně špatné, na to jak jsme dostali přes držku. Tak možná se z toho dokážeme nějakým způsobem dostat. Jo, jich, že jo. Akce na jihu. Ukladná vražda, 31%, jsi třetí level, já bych tě rád sejmu. Neúspěch, nevadí, nevadí. To se poddá. Škoda, že nemůžeš útočit na jednotky nebo něco takového. Ale jo, no jo, jenomže orkové válčí ještě tady, že jo, s těma hlašaškama. Kruci. Vypadá to, že dostali přes držku. Mají tady Varg. O tohle město asi přijdou, o Varenské kopce. Jak jsou na tom se sílou? Čtvrtí, jak jsou na tom trpasíci? Trpasíci jsou furt první, i když přišli o dva města. No, to ještě bude sranda. Fajn, nejdřív příště odtáhnu tady tím agentem. No, tak neodtáhnu. Protože čaroděj. Vargové si tady pořád v klídečku na severu. Bojujou s trpaslíkama. Ne, krucinál. To jsem přesně nechtěl. Konfederace s Karakadrimem. Hruza. Jdi sem, nasadíme tě. To jsme splnili. No, teď trpaslíci to mají tady celé. A Grimgor asi umřel, bych to tak viděl. No nic, takže jdeme trpaslíkům za zbouřit tady tuhle tu provincii. Já jsem myslel. A ne, tak on se stáhnul. Já jsem myslel, že orci to tu dokážou dobít, ale teďko jsou minus 7 s veřejným pořádkem, my jim dáme dolů ještě dalších 7. A možná tam budeme schopni vyvolat spouru. Což by nebylo špatné, jako. No jo, oni jsou minus 7, protože si dali konfederaci, že jo. Kruci. Bych potřeboval víc agentů. Nemůžu další agenty poslat k trpaslíkům? Vypadá to, že ti se tady udrželi, akorát ti si tady zpátky obsadili pláně. Kruci. No jestli tady ty spojence svoje nechám, tak oni chcípnou, že jo. Tím musíme něco udělat. Každopádně. No jo, já už vím, proč jsem dostal ty peníze navíc. Protože tahle budova dává 200. To je tak hrozný nezvyk za ten chaos. Fajn, vy tady fungujete jak? No, aspoň jste si postavili nějaké budovy, kruci, na třetí level, tady tohle z toho zkázanostního oltář a kovárnu. Doufám, že se z toho jako dokážete zpamatovat a začnete obsazovat nějaké věcičky. Já jsem chtěl zhruba ještě tyhle ty dvě města. Potom táhnout do háje, ale já tam dozadu nechci, tam, tady to trvá strašně dlouho, než se něco stane. Fajn.
Každopádně, Morkarova zbroj, ta je úplně jasná. V příštím kole budu moct postavit rytíře. Zároveň se mi doskoumá pekelný pochod. A zároveň mi trpaslíci vyhlásili válku. To je super. No nic, ale aspoň nám akce proti trpaslíkům budou zvedat vztahy s našima vazalama. Karakhirn. Karakhirn nám taky vyhlásil válku, jasně, proč ne? Všichni do nás. Timur Kyslevín, hele, ten Kyslev tady pořád prudí. No. Tak, tohle jsme, to si přečtěte, nebo jste si to už četli, to je jedno. A výborně, máme příběhovou bitvu. Zase očekávané posily, pekelné kanony, obr, jo. Pekelné kanony, ještě, že máme ty psy. A co nám dává to oko Sherianovo? To je docela jako dobrá věc proti agentům a tak dále, to se mi celkem hodí. Tak jo. To si přečtěte. Ať jste v obraze. Nicméně já to dneska plnit asi nebudu. Já tady musím jít zachránit své stoupence, spolubojovníky. Protože jinak oni tady jako pomřou, jako psi tady pomřou. Plus asi chci zlikvidovat tu armádu Kyslevu, no. Fajn, výzkum. 13 tahů, to je super. Co potřebujeme nejdřív? Co se mi nejdřív hodí a stojí to nejmín tahů? Marodéry kašlat. Takže odsad nic, jo. Válečníky chaosu. Troly z Plozence. Zatracené. Tohle je dobré. Je OK. Tak jedeme na nadpřirozenou statečnost, protože troly chaosu já nemám, že jo? Takže s tím si nemůžu poradit. Ale je fajn, že ta armada k toho kyslou pořád umírá, jako ne, že by to na nich bylo nějak vidět extra. Ale tak třeba to slučuje, je jich 12. On tady má dvě armády, ten Kyslev. On mi zase sejme tady, já ten Kyslev budu muset pobít, jinak přijdu zase o svoje vazaly. Na tebe jsem zase zapomněl, krucinál. Super. Tohle už je orčí město, krása. Tebe tady nasadíme a uvidíme, jestli s tím dokážeme něco udělat. Minus 17 veřejnou pořádku už je slušné. Hlavně musíme likvidovat trpaslíky, kde to jde. Oni ještě mají nějaké město i tady. No, to je super teda. Fajn, každopádně toho čaroděje chci poslat zpátky k svojí armádě. A jelikož to tak vypadá. Hele, oni si to tady trpaslíci asi zaberou. Aha, ne? Je po vargách. Přišli o poslední město. To je super. A trpaslíci mají akorát krakadrak. A oni tam jsou schopni prosperovat dost dlouho. No nic. Čaroděje musím poslat někde sem. Nemám ty svoje armády. Kde pak je ten zbytek? Ten Kyslev mě štve ale hrozně. Můžu já přijít do pevnosti a založit tam kmen? Nemůžu, že jo? Jakmile to je jednou vyplněné, tak já s tím už nic neudělám. No, každopádně, ty si tady likvidovat Skyling, jak jen můžeš. Tohle město já si když tak nechám na potom. Já musím spěchat za tím Kyslevem, krucino. Já bych potřeboval, abyste mě napadli, jako jo, to bych fakt potřeboval, jelikož já nechci, abyste šli sem, krucinál. Tady je 16 jednotek a tady je 12, dohromady 28, pokud ještě počítám správně a přijdu o vazaly, a to taky nechci. Já jsem ten Kyslev měl trošku posekat, ale kdo to mohl tušit, že jo? Jsem špatný strateg za chaos. No jo, ale lítat tady s jednou armádou to taky není vůbec žádná sranda.
O, výborně, vypadá to, že to dokázali přežít, aspoň chvilku. Tak, a já doufám, že se vrhnou na mě. Tady je nějaká další armáda, kruci, pořád tady. To je hrůza docela. Jo, ty seš blázen. I když doufám, že to nedobíde, kruci, tady s touhle jednou armádou, s prvním level s hrdinou, jako. Ty si totiž tady pleníš jeho území a on tě mezi tím tady masakruje. A já tady přijdu o 30 tisíc. Co jsem investoval do nich, no. Už jim přišli, už jim vyplenili nějaké města. Do háje. A jo. Dám ti peníze. Bojuj hlavně s trpaslíkama. Fajn. No, tohle jste si obsadil Skyling a oni si obsadili tohle. No aspoň že tak, krucinál. Tohle, o tohle já se postarám, jak půjdu zpátky. Umří. Já vás všechny obětuju, na vás kašlu, krucinál. Co tady? Zatím už se nepoženu, tam to bych byl blázen, kruci se tam spát tak daleko. Musíme pořešit tuhle situaci, aspoň jeden můj spojenec musí tohle jako řádění přežít, to není normální. Máš troly, tak táhni někam jinam, jo. Vargové jsou mrtví, to je jasné. Tady to vypadá jak? Tady jsme minus 16, to je super. Trpaslíci jsou tady s armádou. No. Jako si myslím, že orkové táhají za kratší konec, co se týče... Tak, útok na jednotky. Útok na jednotky, zkusím ti toho... A on se tam nedostane. Kruci dál. Tady je nic za ne posadka. Ty si tady jdeš, doufám, že stíneš obsadit aspoň ten oltář. Když už nic teda. To pobíhání po těch kopcích mě přestává bavit. Asi brzo zamířím někam do nížin. Zase Ruzlordy minus 5, to jste mi pomohli, díky. Tak jo, bijunu v osud, určitě. Neúspěch. Jako vás tady není moc, ale ty bys měl zabrat nějaké další město. Kruci. Tak. Srovnat se zemí. Potřebujeme tohle z toho srovnat se zemí. Už po druhé nebo po kolikáté, kruci dál. Hloupé je, že já to město nemůžu vzít, obsadit a dát ho někomu ze svých. Zničení frakce Vargové, jasně, to jsme čekali. Tady zlikvidujeme Skyring. Srovnáme tě se zemí, děkuji. No, obsad si hadí molo. Jdi do toho, hej, ty na to máš, ty máš dobrou armádu celkem. Já jsem ti teď tady posekal Skylink, s tebou mám 21. level. co s tebou teď, ale? Obranu nebo něco do útoku? Cítíš se jako obránce nebo jako útočník? Každý chce střílet góly, dáme ti tohle, rozdávač ran, 30%, ty bláho, ta síla zbraně už je neskutečná. A i tady náš další chlapec má smrtící útok, super. Tím pádem, tady potřebuju
My ten Skylink zničíme, jestli on obsadí teďko Hadí Molo. A jestli já zaberu tyhle z ty dvě města. Ještě tady je Trolley Fjord, no ale tak. S jedním městem toho Skylink moc neudělá. A já fakt potřebuju, aby se mi tady uchytili. Neúspěch. Já fakt potřebuji, aby se mi tady uchytili moje vazaly, moji vazalové, aspoň jeden teda. Chtěl jsem dva, ale tak co mám s tím jako dělat, no. A koukám, že už zase přetahuju epizodu. Řeštící stáda se blíží, výborně. Ti tady furt žijou, ti tady furt plení. No, ten si aspoň zabral tohle sto. Já se nebudu, já na ten Kislev kašlu asi. Holci, budete muset poradit, jak umíte, jo? Já už jsem tady toho udělal pro vás dost. Já mířím, kolik mám růstu hordy? 4. S tím neudělám vůbec nic. Teď chci tady tohle. Dračí ogry, to znamená, ale mohl bych se utábořit a naverbovat si koně, abych splnil další úkol. Jo, ty se posunul sem, to je v pohodě. Se utábor. Naverbujeme si tadyhle, kde pak jsou? Ou, a my dokonce zůstaneme v plusu. A budeme tady muset zůstat dva kola. No a tak aspoň se nám nějaké jednotky vylečí. Každopádně tyhle ty psy bychom mohli spojit. Naverbovat si další psy. Na obchvaty se to hodí, až budeme bojovat proti lidským dělostřelcům. A navrhujeme si třetí psy, protože mě teď napadlo, že příště máme tady příběhovou misi, kde je spousta pekelných kanonů, tam se nám psy budou hodit. A taky si uděláme asi příběhový úkol na Morkarovu zbroj, kde se nám ti pekelní psy taky budou hodit. No, naštěstí už se tady naše plenění Pustin Severu blíží ke konci. A konečně se snad vydáme Gihu. Ale to zase až v dalším dílu. Díky, jestli jste se dodívali až sem a zase někdy čau.